Zkrátka IoT znamená Internet of Things. U nás se ale tento pojem z angličtiny moc nevžil. Spíše mluvíme o chytrých zařízeních. Jde o různé typy chytrých spotřebičů, hodinek, tiskáren, kamer a tak dále. Obecně jako chytré nebo IoT zařízení označujeme takové, které lze pomocí internetu propojit s jiným. Nejčastěji je propojeme s telefonem, ze kterého pak zařízení můžeme ovládat na dálku. Nejpopulárnější jsou zařízení, která lze nosit na sobě, třeba hodinky či sluchátka. Na chytrých hodinkách si přečtete zprávy, hlídají váš zdravotní stav, motivují ke cvičení a pracují tedy s obrovským množstvím dat. A proto se nevyplácí jejich zabezpečení podcenit. Pro některá chytrá zařízení, jako je například chytrá lednice, ale zatím žádný antivir neexistuje. Jejich zabezpečení je tedy jen na nás. Jak na to? V první řadě si vyberte zařízení od renomovaného výrobce. Je totiž nepravděpodobné, že by si takový výrobce dovolil zpracovávat vaše data lehkomyslně. Navíc i ovládací aplikace bude na rozdíl od levných asijských výrobců otestovaná i z hlediska bezpečnosti. Platí, že za málo peněz dostanete málo muziky. Doma si vytvořte dvě internetové sítě. Tuto možnost najdete v nastavení vašeho routeru. Jednu používejte pro připojení počítačů, druhou pro chytrá zařízení. Nejcitlivější data tak vůbec nepřijdou do elektronického kontaktu se spotřebiči. Zařízení, která nepoužíváte, odpojte. Vždy je také bez odkladu aktualizujte. Pokud vaše zařízení pracuje s heslem, vytvořte si silné a unikátní heslo. Detailní návod najdete v magazínu dvojklik.cz. IoT neboli chytré spotřebiče bude vlastnit čím dál tím více lidí. Starat se o ní není složité. Přejme vám, aby vám dlouho a bezpečně sloužili.